Víceúčelové hřiště v Kozmicích ovládl již po 10. volejbalový turnaj Oputovní Krygel. Je to taková tradiční akce na ukončení prázdnin. Přivítáme vždycky tady naše domácí týmy, jinak tady vítáme i týmy z okolí. Už tady je 11, dnes jsou tu jenom místní Kozmičtí, je sice nadpoloviční většina, ale jsou tu z Benešova, z Lučina, někde z Řesiny, z Piště. Týmy byly rozděleny do dvou skupin. Tam se hraje způsobem každý s každým, na zkrácené sety do 15, postoupí potom první 4 z každé skupiny a budou hrát vylučovacím způsobem až do prvního místa. Sehráno bylo mnoho zápasů, zvítězit však mohl jen jeden tým. Tím se nakonec stala Koala. Chtěl bych jim opravdu velmi srdečně poděkovat a věřím, že zůstanou věrní i do dalšího příštího 11. ročníku. Jako každoročně si i v letošním roce vítěz odvezl tento putovní pohár. Z Kozmic Markéta Janíková.